Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší soutěže, kdo staví lépe. A v tomto díle se budeme pokračovat s výstavbou naší domečku. Bohužel, teďka jsme mohli natáčet Zekir, ale bohužel nám to nefungovalo. Když to Zekir zkoušel hostovat, tak mi to psalo end of stream. A když já jsem to zkoušel hostovat, tak to Zekir zase psalo něco z Java, takže netušíme, zkusíme pohledat pomoc třeba na internetu, nebo kdybyste nám vy třeba pomohli, co to může znamenat, nebo co máme udělat, vůbec netušíme jinak. Častý dotazy, firewall byl vypnutý u obou, Hamachi fungovala, takže netušíme, co se dělo, ale tím se teďka nebudeme muset zdržovat. Já si již tak pouštím stopky, dneska máme teda sobotu 25. dubna, 3:30 odpoledne. Proč? Tak, já dám den. Daj mi ho pe, já jsem chtěl dát den. To jsou moje unikátní koše. A, nejde, tak nemůžu. Sorry. Jak nejde, daj mi ho pečku. Nejde, Unknown Command mi to píše. Obtížnost. Šmídi. Takže, co jsem tady vlastně v jednom díle dělal? To jsem vlastně celý díl stavil střechu, co? Já, vypadá to pěkně, vypadá to pěkně. Je to tu baňu přerobím. Jo. A tady na tom to takhle levituje, jasně. Chápu, ale to mě nezadrží, abych si postavil balkonek. Zkus jenom malinko zesílit mikrofon, což tam tak nějak potichu. A teraz? Pohoda. Kde se posouváš ty buze? Kde mě se posouvá? No, dobré. Počkej, jak to co dáme? To je to sice nic moc velký, jo, ten balkon, ale lepší nic než nic. Tu kabel. Ale tu kabel. Dio, vám. Ale klid. Ne, počka, tady jsem vlastně říkal, že budou takový ty věci v tom vypadají líp, ty mří, že? To textu v peku. You don't say. Paráda. Tak. Uvidím, jestli bych ty mří, že nedal i takhle sem. Jestli by to nevypadalo líp. Ukažte. Ježiši, já se rozbiju okno. Vandal. Spojí se to, nespojí se to, sakra. Tak to vidíme takhle. To těžké toto bude postavit. Jestli se to nespojí takhle. No a to se mi líbí, to se mi nelíbí, ty poty byly lepší. Já i prší. A pouška. Já to nechcem tak, Karle, no. Ještě aby mi tak ty blesky ten barák zapálili. No a kdy se to jednou myslelo, že normálně to hodilo bleska, zapálilo to. Naštěstí jako pršelo, takže se nic moc nestalo, ale příjemný to nebylo. Já, moje sorry, mám tak podlaha. Si tu dám umyvadlu kvůř. Oh yeah. Jo. Takže, venek tak nějak mám hotovej. To umyvadlu je divné. To je jedno. To je jedno. I don't care. I don't give a fuck. Ukáž, sem zkusíme dát hlínu. Ne, hlínu ne, dáme sem trávu přímo. Trávu. Píšně trávu. Co? Good luck. Nejka je ta pěkná hudba. Víš, že já si pustím něco. Tak vypadá v pozadí. Ty jo, to je strom. Já si to jdu najistit.
To jsem přesně potřeboval takový strom. Panečku. Wow. Pěkný, pěkný. Hezký, hezký. Teda. To je škoda, že tam taky bob. To jo. Je to škoda, docela bych jsem si to i zahrál. Potřebuji poty, dej mi poty. Nemám. A ne, ty. Ty dokonce i branku si sem udělám, no. Jak by vypadaly ty poty tady, ukáž? No, mnohem hezčí, si myslím, mnohem hezčí. Na 100%. 120. Tak 120, říká Zekir. 9. Ticha. Takže teďka soustředím na design. Jo, ale jsem ho do chuť, ticho. Co tam děláš? Nič. Kde udělám schodiště? A co by se mohl tak robit, Mare, jest tam střechu? Kde udělám schodiště? Zkoušel nic pod stolem. Jak ty minulé ty svině. Co? A to je jeden zkroucenej. Musíš umět. Ne, tak bylo už něco tady, ne? Musíš umět. To byl taky ciga na Facebooku, ale musíš umět. Já bych udělal tady takhle to schodiště. Já myslím klasický smrk. Smrkový dřevo je pěkný dřevo. Já prdele. Jsem nechcel takto. To si furt stěžuješ, máš furt nějaký problém, máš furt nějaký problém. už to nejsou vtipné. Ale. No, ne. Tak a jsme v patře. Fristik mu podrazil. Proč? Vede, že ty stáváš lepší. Co? Náhodou má pravdu. Jak to má drahší dom? Povedz kdo? Povedz pravdu. Teď tady použiju takový design, který mám v survivalu. Na schodišti. Tak kopíruješ. No tě mám kopíru maximálně sám sebe. No vidíš, copyright. Pošlu těbe autorský práva. No já tě mám takový autorský práva, že se nebudeš stačí divit. Goro kopíruje tvoje design. Goro kopíruje Gora, no to si myslel výborně. No, vidíš. Tak, takový romantický osvětlení, alias svíčky. Vyrusová ta baza byla aktualizována, to je dobré, já tě těž aktualizuji, mě tě vymáže, more. Okénka vždy vyskakuje do prdele. Ale slyšu si furt. Ty jo, tady mám takovou pohodičku, jsem dal takový romantický osvětlení alias svíčky. Alias torčky. No co, ale tady v tom texture packu to vypadá jak svíčky. Dobré. Tady takový pěkný. No možná by se hodil ten balkon zastřešit. Da partele. Načítaj se. Když nepůjčíš dřevo. Já ti nepůjčím žádné dřevo. Je ne, od tebe to ani nečekám. Vrně. Veď za to, já jsem zlý sused. Kdyby vám od seba daleko, to je jedno. To je jedno, to nikdo neřeší. Na konci této série zabrieme TNTčka. Ha. To já neudělám. No to... Protože z toho chci dát taky save. No tak save, ale potom to odbuchneme. Ne, já se tam odbuchnu. Možná ty můžeš, ale já ne. No tak já si to odbuchnem. A já si to natočím, abych viděl, že nekecáš. Já keď si to tvoje neodbuchnu, tak ti to odbuchnem já. To ne. Ne? Dobře. Počkej, ne, tady budou ty schody a tady si to začneš šikmit. Jak minulý ten parkour mapě si ma nemohl dostat těmi TNTčkami. On to video vyšlo včera, že se klidně můžeš podívat. Jsi ma tam naháněl, abych si ma dal na ty díry, co jsem ti vždy utěkl. A nemá, ani mě to nešlo tě dát. No. Že to bylo. Okay, zase má Goro nějaké cheaty na serveri, no tak nic. Preja.
No tak hele, když Rovně, že si... nevím, kdo se nechtěl portnout do díry, viď? Aby hezky se propadl vojdu. No a hele, tě ani těba nešlo, takže to je jedno. Šš, Kristo, to je tak. Nehovor boží jméno zdarma, to se neučili. Tobě to nevychází, nevychází. Já ho, ľudia, já ho nebudem provokovat, bo on už má ten zbroják, takže on přijde ku mně s tou brokovnicou a... Zekir bude rozmetaný v okolí 20 metrů. Já zkusím improvizovat. No, tak dobré, ale nevím ako. Když to přijde s brokovnicou, tak improvizace asi nebude. To mi nelíbí, to spíš dám slabý všude, no to je lepší. Slabý na šatě, aby tam jsem se rozprskal, no dovol. Nahodou, že mám teďka pěkný? Kožík máš pěkný, takže pěkně se rozprším. Ale nerozprší. Nastavil jsem to na 1000 vteřin, takže můžeš počítat, kolik to je. Já jsem pojedal ně... to je jedno. Ale to se nespojí, co? Dohromady sakra. Daj mi tu zasrané opečko. Na prdele! Podem. No lebo jak jsem za deň. Bych spotil něco potřeboval, tyjo. No. A jako zapadá slunce, tak já si ho postavit do ružnici. Jako první. Ignorace. Co? Pojď se radši vyspat. Spíš? Ne. Tak spí. No vidíš, že to tak, taky to jde. Tak ty se pojď zase připojit, Jokir. Minecraft nereaguje. Když se někomu nedaří, tak se mu nedaří. Mně se daří. Jo, ale až po jaký době. Neboť. Tak. Zastřebe. Já se tady to malinko přesunu. Já už jsem má tu střechu za sebou. Mám to za sebou, no. Já jsem naradši ten to dům. Já jsem říkal, že jsem to v minulém díle dostavil. To my víme. Já jsem ten dům naradši odbuchal, postavil úplně jiný. Uděláme takový menší přepažení. Když mám v sobě tady nahoře. Omg. Tak v případě i tady. Mrdat. To pak nedaří? No tak velký dom, velká střecha, velká podlaha, velké všechno. Já jsem si to už vytrpěl v minulém díle, teď je řada na tobě. Ty nemáš taky velký dom. Víš, jaká to byla prča postavit to schodiště? No, tu střechu? Teď se ti asi můžu smát já. Teď se můžu smát já, takže hehe. Čepeda by jsem hehe. Proč máš nějaký cheaty, který má si s toho udělat příkazama, ne? Hehe. Nemám vstupy, že on je až na druhé straně, proč? Jsi tam moc nesměj, nebo si tam pro tebe dojdu? Čo? A co moc nesměješ, nebo si tam pro tebe dojdu? Tak. Tady budou dveře. Kde jsou dveře? Tady jsou dveře. Tady v tom se jim moc nelíběj, falturu je mám radši ty dveře. Říkám ti nesměj se, Zekir. To je také černé město na té straně, či už teče na díra a vcucává všetko okolo. No prostě, to je nádhera. Černá díra. Sám seš černá díra, prosím tě, jak to ne? Ne, já ne, já jsem ofas. No to taky. Misklik. Tak teď uděláme takovou soukromou místnost. Zajímavé.
Co tam budeš dělat? Něco pod stolem zkoušet? Měl by se, to je moje hláška, která tě určitě srala minule. Já odjdem a ty se tam... Ah, kľúcek je kľúc. Ne, musíš vydávat slovíčka ne pekné. A že třeba chci poslechnout. To je moje. To čo... Jo, to bylo misky. Ne, není problém to dát zase 18 plus to video, jako to poslední. Ten parkour. Ne, já to nechcem. Budu se na to nemůžem pozrat. Co pak, bojí se? Dropper nechci, já chci, jak se to jmenuje? Takový ten kyblík s vodou. Fapper. Železnej. Kde je ten železnej kyblík s vodou? Fapper. Já nechci opr. Kde je ten železnej kyblík s vodou? No ty vole, nebo jak se to jmenuje? Ty otvorím a vidím asi kde je vedírko do prdele. A já to nechci kýbl, já chci takový to, co se vyrábí z toho železa, jak se do toho naplní ta voda, má to ta čarodějnice, ani nevím, jak se to jmenuje. Aha, já vím, kde to je. Kde to je? Vrať. Brewing? Řeby? Jo, tady už to mám, mohl jsem to začít, ještě jasně to řek. Keci. Já si pojď na video. Půlku předtím, než něco řekl, jsem to až. Ale hej, hovno. Strihať vie každý. Já to strihať vie každý. Dá se do toho napilit voda? Ano, dá. A ne do toho, tak se jmen. A do čeho chceš pouštět vodu, vole? Do pískoviska. Tam třeba taky. Já mám to... To bych ještě nějak v tom inventáři místo musel mít. Já nemám nic. To je prostě... Ne, klid. Enter. Spawn. Spawn. Pick. Sheep. Bridge man. Já tam zase spawnuješ. No nic. A se na tebe podívat. Dobre. Na tu strechu, keď nasneží, no tak sa prepadne. Proč? Máš to z papíru? Nie, ale je rovná. No prosím tě, tady na paneláku, jak máme rovnou strechu, stojí to 50 let a ještě se na ně jednou nepropadlo. Ať už tady několikrát bylo dost sněhu. Ježiš, taková bílá kostka. Jaká kostka? Kostka, tak dobře, ale... ani to není kostka, je to nějaký patva. To je pak tady zkoušíš. Kdo pak tady dává design z Let's Buildu? Chtěl by Zakir? Co? No vůbec, břízová podlaha, tady ty okna, viď? No a co? Vůbec to ani design z Let's Build. No a? Mně se to páčí. Co tu po mě hážeš? Uzeram. Co kameruješ, buzerant? Preč, choď. Nějaký... Pozri, čo mám v ruke, vidíš to? No tak se okrně odbouchni, to je jedno. Ne! Jak... Ne! Táhni. Táhni k čertu. Protože já se můžu vzít taky. A... Nerob. Jsme začal odbuchou na Tamare, toto by to by bylo... 100 plus. 100 plus. No to ne, to až nepřiháněj. By ty dědivové a babičky dostali z toho ještě infarkt. Zas nepřiháněj, jo. Zas trošku to bude jako... Jo? Ale bej toho chvíliš tak pál na střechu. Myslíš na střeše? Ne, já jsem na střeche, já jsem dnu. Se nám však podívej. Co asi tam postavil? Lofas? Nic. No to možná tak... No spíš ti to, z toho vytvořím lofas. Ne, ty... nerob tam lofas. Nerob tam lofas. Co počkej, tam určitě mu uvidíš to. No a to nechci, tak, tak.
Tak. Podívej se taky na střechu. Kde s tím do prdel? Co má na dvou chlapa? Ty zase měl docela nahnáno, už jsem pokládal ten poslední redstone na dvou chlapa. Čekan jeden. Já tě mám čekan. Čekan bych byl, kdybych ti toho odbouchl z TNTčka, neboucho. To je polovičný. Já polovičný, já nejdu tady projít, kvůli nějak než to, že se mi spojím bříš a plot. Proč se nespojím bříš a plot? Nebo to je bříš a plot. To bych bez tebe nevěděl. Kurňa, fixně ptá přednášíš novinky, ale proč se tam nespojí kumní fix, to je nedomyšlený. Tak je to nedomyslené. Já to bych změnil. Napíšu Mojangu, aby to změnil. My se moc nesměj, prosím tě, nebo ty uvidíš. Kdo jsou tam ty Vincent Steelsy? Zekir. Vyhraj si. Zas má to invisibility, oh my god. No, hej! Ty šmejn, no počkej. No počkej, kde mám ty antička? Ne! No, ty si to sám zničil. Kde mám ty antička? No, dmuchně se mi dá, co hodíš. Nechoď tam. Jo, ti jejka za mnou, je mi to jasný. Jaký strom? Lidí je víc. Jo, pod... Taky, ani. Dáme se ještě, vidím, ty jsi u bazénku kousek. Já tě vidím. Vidím, že ses odpojil. Ježíše, mu to zase spadlo, oh my god. Slyšíme se? Zekir. Ježišmarja, mu to zase spadlo, pane bože. Ježíš, to je člověk tohleto. Tak znova. No, taky zvedni to. Slyšíme se? Ne. Nekecej, slyšíme se. Ty to zase spadlo, co? Teď nepočujem. Co se děláš pod tím stolem? Teď nepočujem. Co tam zkoušet. Co? No, hovor normálně, já tě nepočujem, takže už se odmutuju já. Dopovodím. No dobré, start, nic jsem se nedobol. Já se to bude připojit. Ale já tady normálně jsem, já jsem se neodpojil. Já normálně hraju dál? Já to ne, ty jsi odpojil. Já jsem se neodpojil. No já jsem to podívej na video, já jsem se neodpojil, jestli chceš, já ti klidně pošlu nějaký screen ze hry. Chceš poslat screen ze hry? Nevím, chceš mama? Nebo ti zase spadnul internet, proč to vůbec spadlo zase? Když jsme spadně v internetu, tak asi nevolám. No ale taky ti předtím ten hovor spadnul, jo? Ne, to spadlo mi, vyletěl mi. Ach jo, vidíte to lidi? Na hamači tě vidím červeného. Co s hamači? Já vidím, že hamači běží v pohodě. No já tě vidím červeného. I bajty se normálně posílají. Tak já to zkusím znovu spustit. To jde select, to ale kolik máme natočíno, no. Co to nepovede? Já mám oči červený. Zmázně, tak. Posílám čísla. Takže to je. 54. 064. Enter. Zkus to teďka. Já jsem normálně ve hře, se potom schválně brkni na video, jestli chceš, já ti klidně tu část potom pošlu, až to bude mít sestříhaný. Budeš jít tu část poslat? Tady tu? Aby se udělal, že jsem fakt že jsem furt ve hře. Já to mě jde připojit. Oh, jo, to je furt něco, to jsou furt nějaký matky, proč? No, proč tě vidím na hamači červeného? No, proč já vidím, že to furt funguje? Já jsem ve hře. Hamači vidím, že funguje. Například vidím na mojom hamači, že
kamoš je zelený. Já tě vidím taky zelenýho, vidím, že se ho máně bajty posílají. Už jsme se vyměnili zase někde tam, ty vole, 49 mega. A furt to stoupá to číslo, 50. Rychlost, 13 kilobajtů za sekundu, a to je normální. Ne, tak to ještě tak dořešíme potom, už máme stejně nahráno 25 minut, tak tady ten díl může být trošku kratší. Tak to ukončíme? Tak jo. Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Bohužel zase Zekir tam má nějaký problémy, jako vždycky. Prosím tě. Tak jo, my to teda pro dnešek dneska ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj.